O víkendu jsem se akorát zúčastnil semináře budování komunit podle psychiatra Scotta Pecka. A tento seminář je podle skupiny, která to tady u nás v Čechách tvoří, community building, jedinečný. A protože na mě to i takto zapůsobilo, že to byl vlastně zážitek, který jsem dodnes nikde jinde neobjevil nebo neokusil, tak bych se s tímto zážitkem s vámi chtěl podělit. Na stránkách Community Building popisují zážitek z tohoto semináře následovně. Community Building je hluboký zážitek otevřeného skupinového procesu bez větších struktur. Lidé se učí ze své vlastní zkušenosti, lektoři, facilitátoři jsou jen průvodci. Můžete se zde naučit, jak komunikovat otevřeně, autenticky, s respektem a jak přijímat vzájemné odlišnosti. Následováním vodítek komunikace můžete dosáhnout porozumění, přijetí a velmi hlubokého propojení s lidmi ve skupině a především se sebou samým. Pokud bych měl s vámi sdílet svoji osobní zkušenost, bez toho, aniž bych si četl tady tu definici, která je na stránkách, nebo pokud bych měl přijít s nějakým vlastním krátkým popisem, tak si myslím, že bych přišel s něčím hodně obdobným. Vlastně moje zkušenost byla taková, že jsem se objevil v místnosti neznámých lidí, 15-20 lidí, které jsem nikdy neviděl. Seděli jsme v kruhu a vlastně už jenom ten prvotní oční kontakt nebo ta přítomnost těch lidí ve mně vyvolávala určité emoce nebo něco v tom těle se začínalo dít. Třeba můžeme to srovnat s tím, když potkáme nějakého cizího člověka na ulici. Tak jsou lidi, kteří se nám přirozeně líbí, jsou lidi, kteří se nám nelíbí a jsou lidi, kteří jsou takový neutrální a nějak se to hejbe z toho jednoho extrému do druhého extrému podle toho, jak ten člověk vypadá a jak má třeba blízko k nám nebo třeba jak voní. Ale většinou pak tady v těch situacích právě navzdory tomu, jak vypadá nebo jak se k němu cítíme, tak si automaticky se chováme podle nějakých vzorců nebo podle něčeho, co jsme se naučili z mládí. A nebo se třeba bojíme otevřeně komunikovat. No já jsem se objevil takhle v stejném prostoru, jako když jsme někde třeba v tramvaji nebo v metru, podíváme se kolem sebe, je tam spoustu lidí, někdo se nám líbí, někdo se nám nelíbí, někdo v nás vyvolává strach, a někdo určité napětí, někdo zase třeba nějakou přitažlivost, někdo nám vyvolá nebo vykouzlí úsměv na tváři. No ale vlastně tady ta každodenní situace, jak se vídáme s těma cizíma lidma, nebo i s těma lidma, co známe, tak není běžné se vyjadřovat k ním autenticky, nebo vyjadřovat to, co opravdu cítíme. My vlastně něco cítíme k tomu člověku, ale protože je cizí, nebo protože nám třeba záleží na tom člověku, tak mu většinou nechceme říct něco, co by ho mohlo ranit. A občas neříkáme ani to pozitivní, že se nám líbí. Takže se vždycky naše komunikace se smrskne místo toho celého spektra, toho, co můžeme říct, to, co můžeme vyjádřit, to autentické já, tak se to smrskne do nějakého toho průměru a jsme někde poblíž průměru. A je to takový, prostě takový, docela, no, je to taky o ničem, ta komunikace, jaká ta povrchní komunikace, ten small talk,
Ano, že se zeptáme vlastně, jak se máš. Jo, mám se dobře. Opravdu se máš dobře. Cítíš to, že se máš dobře. Nebo se máš prostě na nic. No. A já jsem na tomhle semináři pocítil, jaké to je se otevřít tady té skupině těch cizích lidí. Jak na nás reagují ty lidi vlastně, když jim řekneme něco, co opravdu cítíme. Pokud následujeme třeba tady ty vodítka, které jsou doporučené, tak vlastně můj první den toho semináře byl takový, že jsem nevěděl, co tady dělám na tom místě mezi těma lidma. Nevěděl jsem, co očekávat. A tak jsem to jenom začal zkoušet. Začal jsem říkat, já jsem Jarda a cítím se tady v té skupině takto. Vlastně to, co se tady děje, tak ve mně vyvolává tyhle emoce. A tyhle emoce třeba můžou souviset s nějakým něčím, nějakou zkušeností, která se mi stala v mládí. A najednou jsme takhle rozdělili takový kruh sdílení, kdy se někdo otvíral, někdo říkal, co to s ním dělá zrovna ta situace, někdo se jen tak hrál jako já. A byly tam i vlastně takové momenty, které se mi nesly hodně těžko, protože jsem vyjádřil něco ze srdce, i třeba nějakou pomoc tomu druhému. A ten druhý řekl, hele, mně se to nelíbí, mně je to odporný, to, co děláš. A ta autenticita, vlastně, nebo to, že to vycházelo ze srdce toho člověka a že tam byl i prostor se nad tím nějak zamyslet, tak to mělo ve mně takový transformační účinek, že slyšet vlastně, že ta vaše akce vyvolává určitou reakci, ale ne reakci, že slyšíte přímo tu reakci, ale až pak zpětně, když ten člověk má vlastně ten prostor se zamyslet, co to v něm vyvolalo, jaké emoce v něm vybublaly a s čím jsou ty emoce spojené, tak vám to dá úplný rozměr vlastně chápat ty lidi kolem vás, ty odlišné lidi, který jste třeba dřív nemuseli mít rádi, nebo jste se jich báli. A najednou, jak zkoušíte s nimi takhle otevřeně komunikovat, tím stylem, že vlastně mluvíte ze sebe sama a ten druhý člověk mluví taky ze sebe sama, tak jsem se ocitl v situaci, kde to občas bylo náročné, ale tou náročností, ta tam vlastně byla jenom kvůli tomu, že to bylo pro mě poprvé, že jsem nebyl zvyklý, že ke mně mluví někdo takhle napřímo, nebo že mi dává zpětnou vazbu takhle upřímně, autenticky, ale ze svého pohledu. No a vlastně, jak jsem první den procházel tady těma kroky, kde jsem ještě nikdy nebyl, takže mi občas někdo řekl, že se mu líbí, co jsem mu řekl, a občas mi někdo řekl, že se mu to nelíbí, tak jsem se pak otevřel té komunitě, tomu kruhu těch cizích lidí, které jsem do té doby neznal, tak to vlastně vytvořilo určité spojení mezi námi. Takové spojení, které vlastně bych rád viděl, aby tady bylo ve světě. Aby jsme mohli mít rádi ty jednotlivce, co kolem nás prochází. Aby jsme měli rádi ty lidi, s kterými žijeme. A přesně tak jsem se začal cítit v této místnosti plné neznámých lidí. Cítil jsem to propojení s nima, jak jsme sdíleli něco z hloubi sebe sama. Jak jsme se postupně přes ty vrstvy nějakých těch programů dostávali hloubš k té podstatě, kde se to vlastně bere, nebo kde se to vzalo, kde se vzaly tady ty pocity, proč tam jsou uvnitř nás. Byl tam prostor se nad tím zamyslet
co to uvnitř nás dělá. I třeba když jsme něco sdíleli, nebo když jsme mlčeli a viděli jsme tam tu interakci mezi někým jiným. Že vlastně někdo něco sdílel, někdo to nějak přijímal, vlastně co se v té skupině dělo. Tak ten celek prostě vytvořil takové krásné prostředí, které ten můj ideál světový, který bych chtěl vidět tady všude kolem nás. A moc mě to inspirovalo vlastně v tom, že takovýhle seminář bych doporučil určitě všem, protože já osobně jsem v tom našel, že hodně často komunikuju falešně, že nevyjadřuju tu situaci tak, jak ji opravdu cítím. Dost často neříkám to, jak to na mě působí, jak na mě ten druhý člověk působí. A místo toho, aby jsme se mohli ještě blíže spojit, přiblížit, tak nás to odděluje. Je to takové falešné napojení. Je tam vlastně taková ta lež, která nás místo, aby nás měla spojovat tím, že říkáme třeba nějaké sladké slova, tak nás odpojuje. Protože i kdyby jsme vytvořili třeba to dočasné zranění, tak skrze to dočasné zranění právě můžeme přijít do toho hlubokého vztahu té lásky. A bohužel vlastně tohle se děje i ve vztahu. Taky vlastně ty lidi, kteří jsou nám blízký, tak tam je to dost často ještě náročnější jim vyjádřit, jak se opravdu cítíme. To, že to jejich chování v nás vyvolává třeba hněv nebo smutek, ale držíme to v sobě a nedokážeme to vyjádřit. Tak, vlastně to, že jsem teď pomocí, nebo díky tomuhle semináři víkendovýmu, jsem získal tuhle zkušenost, že to jde a co to vlastně s náma dělá, nebo s tou skupinou, tak mě to ohromně inspirovalo vlastně být víc autentický v tom světě, zkoušet tuto techniku pravidelně, nebo si třeba řídit podle těchto vodítek, které nám tu Scott Peck připravil. Těch vodítek, které mají vytvářet vlastně tu komunitu. A to nemusí být komunita, jakože žijeme někde v komunitě, ale komunita s kýmkoliv, kdo je kolem nás. Jak říkám, partnerem, rodiči, ve škole, v práci, nebo někde s kolem dojícím náhodným. Byla moc velká sranda, že jsem vlastně vůbec netušil, do čeho jdu, ale že se to vlastně povedlo, že ta skupina, která se sešla, byla nádherná, i když na začátku mi to přišlo jako hromada divných lidí, tak to propojení, které tam vzniklo, ta komunikace, kterou jsme potom měli, to napojení a ty emoce, které tam v tom průběhu procesu vznikaly, tak byly úžasné. Motivovalo mě to vlastně spoustu věcí změnit. A proto jsem to chtěl s vámi hned takhle čerstvě sdílet. Protože si myslím, že tohle je další nástroj nebo úžasná věc, seminář, který tu máme a který nám vlastně může pomoci třeba se přiblížit k tomu světu, kde bychom chtěli žít, kde bychom chtěli být, kde je vlastně ta autentická komunikace, to navázání vztahů s ostatními, ať už se nám líbí nebo nelíbí, ale už jenom tím, že vyjádříme to, jak se cítíme, tak se vlastně s nima napojíme a můžeme přirozeně žít s nimi, protože víme jejich potřeby, víme to, jak se cítí v určitých situacích. A to, že se občas necítí komfortně, neznamená, že to je špatně. To je prostě
ta jejich podstata toho bytí a ta naše podstata toho bytí. A pak tady ty jedinečné individuality začnou žít tak, jak opravdu chtějí žít. A můžeme se vlastně ocitnout v tom idealistickém světě, kde se máme všichni rádi a kde mluvíme takhle ze srdce, otevřeně, autenticky. A co vy? Máte zkušenosti s tady s tím seminářem? Budování komunit, community building? Nebo jsem vás třeba inspiroval na nějaký takovýhle seminář zajít? Dejte mi vidět do komentářů. Děkuju moc a mějte se krásně.